posledního místa naplněný sportovní palác přivítal československou stranickou a vládní delegaci. Vedoucí delegace, soudruh Antonín Novotný, promluvil k shromážděným berlínským pracujícím. Ve svém projevu poděkoval za srdečné přijetí delegace na všech místech jejího pobytu v Německé demokratické republice. Soudružská jednání byla zakončena podpisem společného komuniké. Návštěva naší stranické a vládní delegace v Německé demokratické republice přispěla k dalšímu prohloubení přátelství a bratrské spolupráce mezi lidem Německé demokratické republiky a Československa. Prezident Kvínejské republiky Sekulture, který přijel na přátelskou návštěvu do Československa, navštívil na Pražském hradě prezidenta republiky Antonína Novotného. Setkání představitele nezávislého afrického státu s československými státníky dokázalo, že oboustranné styky na základě spolupráce a vzájemného přátelství jsou významným přínosem mírového soužití. Prezident Sekulture a jeho doprovod navštívili za svého pobytu v Československu pražskou Teslu v Hloubětíně. Pracující tohoto závodu připravili našim hostům srdečné uvítání. Prezident Sekulture se zajímal zvláště o rozhlasový vysílač, který bude odeslán příštího roku do guinejského hlavního města Conakry. Před 5 lety bylo v Praze otevřeno Muzeum Klementa Gottwalda. 500 000 návštěvníků už zhlédlo dokumenty o staletém zápasu našeho lidu od husitských dob až po vítězství dělnické třídy vedené komunistickou stranou. Sbírky muzea jsou neustále doplňovány. Nyní zde připravují novou expozici o budování socialismu v Československu od roku 1945. Pracovníci muzea pečlivě shromažďují cenné materiály, fotografie a obrazy. Expozice bude otevřena počátkem příštího roku k 15. výročí osvobození. Muzeum Klementa Gottwalda úspěšně propaguje bohaté revoluční tradice našeho lidu. Exponáty s vědeckou přesvědčivostí dokazují zákonitou nutnost vítězství socialismu a komunismu na celém světě. Nová huť Klementa Gottwalda v Ostravě slaví letos 10 let svého trvání. Kde dříve byla jenom louka, stojí dnes gigant na výrobu železa a oceli. Po vzoru prvních svazáků budovatelů pracují dnešní svazácké brigády při usazování výtahové šachty 4. vysoké pece. Svazáci i přes nepřízeň počasí plní svůj závazek. Stavbu vysoké pece zkrátí o 45 dní. Zámek v Bernolákově na Slovensku patří žákům zemědělsko-technické školy. Žáci se na praxi připravují opravdu důkladně. Musí znát i práci na obráběcích strojích. Škola vyžaduje od budoucích mechanizátorů soustředěnou pozornost a učenlivost. V
vlastnosti, které má mít každý dobrý hospodář. Naše zemědělství potřebuje k plnění zvýšených úkolů stále více vyspělých odborníků. Věříme, že mezi nimi budou i žáci Bernolákovské školy. Sovětské zemědělství žije soutěží za předčasné splnění pětiletého plánu. Mezi nejúspěšnějšími na jihu země je kolchoz Šota Rustavili s bohatou produkcí tabáku. Na jeho polích se daří zejména kvalitním aromatickým tabákům. Kolchozníci prodali státu 26 tun nad stanovený plán. Polští kameramani nás zavedli do svaženské továrny na zpracování peří. Promývání, třídění, čištění. Tak zde každoročně vyrábějí přes 500 tun vzácného exportního zboží. Příklad polských přátel by mohl přivést také naše občany k většímu zájmu o sběr peří. Akademický malíř Ladislav Guderna a mistr uměleckého řemesla Bartoloměj Breznický jsou autory umělecké intarzie pro novou scénu Národního divadla v Bratislavě. V různých končinách světa vyrostly stromy, jejichž dřeva jsou svou přírodní barevností základem budoucího uměleckého díla. A 70-letý mistr Breznický věnuje této práci 50-letou zkušenost. Stovky hodin mravenčí práce podle předkresleného vzoru, než vyroste obraz o rozměrech 3x3 metry. Nová intarzie bude už brzy z průčelí schodiště vítat návštěvníky nové scény Národního divadla v Bratislavě. Vyvrcholením prvé části naší hokejové ligy bylo střetnutí vedoucí Rudé hvězdy s loňským mistrem Kladnem. Kladenští v tmavých dresech se na domácím ledě marně pokoušeli zastavit vítězný postup Komety, jak v Brně říkají Rudé hvězdě. Vaněk, Černý a ostatní brněnští hráči si vynutili převahu. Z kladenských akcí byl nebezpečný pro Škův únik, který však Kasper skvěle zneškodnil. Obrana Rudé hvězdy hrála pozorně a s přehledem. Také útočníci znamenitě využívali své bruslařské a technické převahy. S výkony svých svěřenců musel být trenér Farda rozhodně spokojen. Tady vidíte, jak střelil Vaněk druhou branku Brna. Ve svém náporu pokračovala Rudá hvězda i ve druhé třetině. Útok za útokem dorážel na Kulíčkovu branku. Na konci druhé třetiny už bezpečně vedla 4-1. V poslední třetině přidali kladenští na tvrdosti, ale i s tím si brněnští uměli poradit. Hráli klidně, aby udrželi svůj náskok. Nepříjemného překvapení se vítězové dočkali, když hráli v 5-4. Po druhé Landově střele se Kotouč sice odrazil do hřiště, ale brankový rozhodčí přisoudil Kladnu druhý úspěch. Rudá hvězda zvítězila přesvědčivě 4-2 a dokázala, že je skutečně v současné době naším nejlepším hokejovým mužstvem.